Narcista chce jediné, mít tě pod kontrolou. Možná si myslíš, že ho dokážeš uklidnit, že když budeš víc chápavá, víc trpělivá, víc dost, tak se to zlomí, nezlomí, nezmění se to. Jen posune hranici a ty se přizpůsobíš znovu. On hledá zdroj a ty ho nevědomě krmíš každý den. V tomhle videu ti ukážu, jak narcistka opravdu funguje a ukážu ti, jak otočíš jeho manipulaci proti němu. Pochopíš, co přesně dělá a jak mu to vrátit tak, že ztratí kontrolu. Co on opravdu chce? Narcista nechce vztah, nechce blízkost, nechce řešit věci. On chce zdroj. To je pro něj palivo, pochvala, obdiv, pozornost, emoce. Klidně i negativní. Je mu jedno, jestli ho miluješ, nebo se s ním hádáš. Hlavně, že od tebe něco dostává. Jak ten zdroj funguje? Představ si to jednoduše. Dostane obdiv, cítí se silný. Nedostane nic, začne být neklidný. A ten neklid je pro něj problém. Proto začne tlačit. Co začne dělat? Když mu dochází palivo, narcista vyvolá konflikt. Začne tě zpochybňovat, otočí situaci proti tobě, zatlačí tě do vysvětlování. Proč? Protože z tebe chce dostat reakci. Proč tě to tak vyčerpává? Protože ty se snažíš pochopit, snažíš se to vysvětlit, snažíš se to uklidnit a tím ho krmíš. Jenomže ty ho nepřesvědčíš, ty ho nezměníš. Protože on nehledá řešení, narcista hledá zdroj. Neznamená to, že máš být manipulátorka. Znamená to přestat reagovat tak, jak narcista očekává. Používat gaslighting proti němu není dobrá cesta, protože sklouzneš do jeho stylu. Ztratíš vlastní stabilitu a on je v tom silnější. Ale co má skutečný smysl? Nenechat ho, aby on ti lezl do hlavy. Jak se bránit? Nedávej mu emoce navíc. Minimum reakce. Nevysvětluj do nekonečna. Krátké odpovědi. Nevstupuj do jeho her. Nevřeš nesmyslné pasti.